Tak jo, zdravím vás lidi, dneska u dalšího pokračování preview z test serveru. Za dnešní díl každopádně můžete poděkovat Drevovi, stejně tak jako já, mu děkuji za půjčení téhle postavy. By the way, koupil jsem ti tady koně, bo jsem si tady potřeboval dostat Drevo, takže omlouvám se. Ale já myslím, že ho ještě užiješ. Každopádně trošku jsem ti taky přihlásil skilly na liště, protože jsem se tady potřeboval nějak dostat, aby nějak bez úhoně. A každopádně myslím, že můžeme jít na to preview. Dáme kompletní reset. Tak. Jako první trpaslíka je jeho prakticky základní schopnost. Je to teda rychlá střela. Vystřelí rychle letící náboj, který způsobí jednomu nepříteli fyzické zranění, odpovídající 60% tvého základního zbraní. Ano, to je klasika. Tak, další bodíky v tomhletom sloupci jsou pokaždé, když zasáhnete nepřítele s tím letím, váš attack speed zroste o 5% na jednu vteřinu. Na jednu vteřinu, ano. Tenhle efekt jde maximálně do 5, po 5 stakovat. Takže jdem si, počkat, aby si to mohl teda pro ní nastavit, jestli to chci zkoušet, jo. Takže nastavíme tady tohle, co? Každý cíl zasažený tímhletím vyregeneruje 4 páry. Protože tohle je podle mě nová schopnost, tohle si nespomínám, že by ta regenerace tam u toho byla. Tak můžeme si to dát. A poslední je co? Zvyšuje damage o 10%. Increase quick shot damage by 10% and transform it into the fire damage. Takže jednak to zvyšuje damage. Koukneme se, kolik máme tady, teďko u té rychlé střely, teďko máme 310 až 347. A tady tím budeme mít kolik? 310, to jo, dobré, vrchní to zvedlo 40 a ten spodní 30. Tak, každopádně, takže jednak to regeneruje teda páru, tak jak to máme nastavené. Rychlost, že to rychleji střílí, páru, takže jdem si to vyzkoušet. Kurňa, ten Drevo toho trpa má nějakou silného. To zkusím ještě tady, ale počkat, kde je ten ohnivý ten? Increase quick shot damage o 10% and transfer it into the fire damage. Jo, tak funguje to tak, aby to mělo fungovat? Hard to say, pak když to překládám správně. Increase quick shot damage by 10 and transfer it into the fire damage. Teď je jenom otázka, jestli to funguje, ale tady mělo by to fungovat i na tohle. Každopádně, jak vidíte, požadovaný level 39, jo? Tohle to můžete požadovat level 4 a 4, OK. No, dobře, tak dejme tomu, tohle byla ta první, ta páru to regeneruje, dobře, no. Základní vlastnost prostě. Takže další tu máme olivovou skrnu. Oblast účinku, to je prostě na to zpomalení, i když v poslední. Po nějakém tom peči to nefunguje ani na beranidla v 5v5. To je, mám pocit, buď ho sválně ořezávají toho trpaslíka, nebo prostě na něj kašlou. Stejně jako ty děla měly být statické cíle s tím, že věžky přesně nemí střílet. Tak, každopádně druhá schopnost. Takže každý nepřítel, který vstoupí do té skvrny, by měl o 25% by měl pomaleji útočit. Další schopnost. Takže o 25% by měl teda
na ně útočí a tady tohle zpomaluje ještě o dalších 65%. Nebo teda respektive zvyšuje to, to zpomalí na 65%, což je o 15. A poslední, reduce oil slickost by mana 50, crash. Když to zakliknem, stane se něco? Sválně. A to jsem nechtěl. 20 many to zežralo. 20 many, co, teda, jo počkat, 10 páry už to stojí. A bez tohohle? Jo, takže to stojí 10 páry. S tímhletím. A dokonce to ani neubírá ten zpomalovací efekt, jak minule. Minule to totiž na úkor toho vlastně ten zpomalovací efekt, myslím, že ztrácel, nebo ne? Nevím. Každopádně jdem si to vyzkoušet, takže 65% snížení a ještě to má dělat co? Jo, ten útok by tam měl být teda pomalejší, tak to zkusíme třeba na tu rostlinu. Nebo na Gordony. No ale dobré, teď mě to zase nezabije. Takže trochu to tu vykýlíme. Tak zkusíme to. Jo, pavouci jsou dobře zpomalení. Ty, oni se v tom skoro ani nehýbou. Jako na PvPčko to může být hodně dobré. A co ta Gordona? Tak ta Gordona asi nikam nepůjde, co? A ten útok bych řekl, že má taky zpomalený. OK. Počkej, platí to i na tu rostlinu? Tak ta rostlina ani moc nešvíla, že jo, to tam. A jo, řekl bych, že jo. Tyjo, to jsou takové, ale takové schopnosti, schopnosti, neschopnosti, tohleto. Tak, OK. Dobrá. Tak, další je speciální střela. To je těžký projektil, 250% ve zranění. Takže, pak, když zasáhnete nepřítele s tímhletím, he will explode, exploduje. Počkej, co tam bylo? The rabbit causing all of your base damage as a fire damage to all foes with tank. Aha, takže exploduje a jak to je, jak bych to přeložil? The rabbit causing all of your... Podle mě nějaký asi kolem toho, kde to exploduje, dostanou ohnivý damage all of your base z mého základního jakože zranění. A má to 2,5 metrový rádius. Takže vyzkoušíme. Další je tady co? Jo, to je ta klasika, že to střílí ty. Jakože teď to střílí co? Jo, teď to střílí jenom tu jednu. A teď by to mělo střílet ty tři, co? Jasné. A pětka je co? Jo, ještě, že to zvyšuje o 20% tu damage. Teď to má 440 až 492. A s tím letím to bude mít sválně. 590, wow. To je dobré, to je dobré. Takže damage nám to zvýšilo. A ještě jsem teda zvědavý na to. Jo, ale asi jak tady nebudou nepřátelé, tak žádný tento efekt nebude mít. Tak počkej, musím najít trošku více těch.
Co tady? Tak funguje to nebo nefunguje to? A pavouku táhni. Pak když zasáhneš nepřítele s tímhletím, he will explode, on exploduje. No to si představuji něco jako, že tady toho zasáhnu. Ale jako, že by tam byl nějaký výbuch a který by... Tak počkej, zkusím ještě tebe. Já nevím, jestli jako... Ale tak asi vybuchl, protože tady ten má půlku života. No ale to takové prapodivné. Jdem to vyzkoušet ještě někde dál. Zkusíme to na tu rostlinu. Pojď, pojďte blíž. Pojďte blíž. Vyzkoušíme to na medúzi. Teď. Jako že by vybuchla, tak to jsem si teda nevšiml. Teď možná. Ale nešlo to skoro vůbec vidět. Je, já to nemám nastavené na regeneraci páry. OK. No tak tohle je jakože hodně zvláštní. Tohle to se mi jakože moc nelíbí. Hlavně měla by tam být nějaká animace, že ty okolní ty. Já myslím, že to překládám teda. Překládám teda dobře. Dobré, to je nějaké prapodivné. Tak, skákající trpuš, něco jako strážce, akorát, že to nestřílá, jenom agruje na sebe vlastně nepřátele. Pozor, nepřátel, jak mi se zničen, exploduje a způsobí všem nepřátelům v bezprostřední okolí. Aha, takže ta základní schopnost toho, jakoby, ta exploze je tam nově, protože většinou jenom zdechl a nic to neudělalo. Co tu máme dál? Damage, zvýší to damage. To má, kolik to vůbec má tohleto? Mohl bych si udat spíš tady, protože tady mi bude vadit. Sválně, kolik to má? Damage. Aha, takže takhle to nějak nezjistím. Počkej, co to je? Postaví na význačném pozici, jakmile skakající trpasík zničen, exploduje a způsobí všem nepřátelům v bezprostředním okolí zranění ohněm odpovědí se 100% tvého základního zranění. OK, no tak asi... Tak si ho možná půjdeme i hned vyzkoušet. Tak, co tu máme k tomu dál? Jo, tohle že zvýší damage. Dobrá. Tohle... When draft explodes, hits foes, will be stunned. Takže ještě stun to dá, když exploduje. A tohleto reduce giraffe in the box cost, takže to redukuje páru opět, takže 15 bude stát. Jo, 15 páry, tak jdem to vyzkoušet. Jako to, že to exploduje, tak to není špatné, no, protože minule jako to člověk hodil jenom... Zkusíme to tady na to? Jo, vidíte, tu rostlinu to stunlo. Zajímavé, zajímavé. Ukaž ještě jednou. Ale jako... Neslyším už ten efekt, to... To už by se smál, zkusíme tady to šoknout. Wow, dobré, dobré, to se mi... Tak to jako zase musím uznat, že to je dobré. I když ten stun, oni ty stuny teďko i na tom varovi, tyjo, co to je, dvousteřinový stun, to je úplně o ničem. Tak trpaslík, jasné. No, ale tady každopádně... Železný trpaslík, je to pořád při starém, všechno úplně stejně. Obrana odolnosti, rychlost pohybu zvýšená 25%. Jo, tvoje zásoba páry je zcela vyčerpána a všechny tvé schopnosti deaktivovány, jasně, tomu rozumím. Potom, co použijete železného trpaslíka, vaše pára se kompletně jakoby obnoví, což je úplně super teďkom. Jako vždycky to bylo tak, že skončil trpaslík a člověk byl kompletně bez páry. Pak... pak, když některý each foe you hit with the iron drop... Jo, to je ta schopnost, co byla taky v tom znalostním sloupečku, a to znamená, že každého nepřátele, které v tom železném trpaslíkovi zabijete, zvýší
trvání o 1,5 vteřiny, což je bomba, bombokulácké. A poslední, to je prakticky schopnost PvP sloupce. Použití železného trpaslíka, díky tomu se stáváte vlastně imunní vůči všem negativním efektům. Takže jako trpoš je teď hodně našlapaná záležitost, hlavně se budeme vyzkoušet. Tak, budeme asi tímhle směrem. Vidíte, že to trvání, kurá, meduzu nepotřebuju. Tyhle ty honem. Že to prostě prodlužuje i to, nebo neprodlužuje. Ale para se prostě obnovila, ale teď jsem si nevšiml, jestli to prodlužovalo i to trvání toho trpaslíka. No, každopádně, ale mělo by to tak fungovat, ne? Když to tady kurňa píšou, jestli to je zase nějaké dodrbané ten trpaslík, a teď jde, jestli to správně překládám. Each foe you hit with the iron draw increase its duration by 1,5 sekundy. Já myslím, že to tak je, že to tam prostě tak je, že zvyšuje prostě trvání toho železného trpaslíka. Dobrá, tak to by byl železný trpaslíček. Tak, a už tady máme dělo. Takže, dělo, pořád stejné. S tím, že Michal 20%, jo, takže zvyšuje damage o 25%, neboli zranění. You can have two mechanical turrets active, můžete mít aktivní dvě ty turety v jednom čase, což je taky dobré. A poslední, asi nejlepší vlastnost, že to zkracuje ty cooldowny, tak jako předtím. Takže postavíte dvě mechanické a půjdou vám dolů cooldowny na všem. Si to můžeme, počkat, si to můžeme vyzkoušet. Tohle bylo co? Jo, dvě aktivní díla, OK. Tak ale nemám cooldown, takže hodím tohleto aspoň, aby byl nějaký cooldown a pak... A tady ty dvě děla. Jo, děla, vidíte, děla fungujou a cooldowny jdou dolů. O, to zabilo i tu meduzu? Wow. Kolik to ubíralo? Počkat, zkusíme to ještě jednou. O, nějaké silné to bylo. Količka. O, a je to i takový jináčí, že? 237. Tak to je asi normální. Normální stav tohohle skillu. Je super. Tak, další tu máme raketový skok. Vzdálenost až 10 metrů, wow! Awesome. Každé 10 metrů, kolik to je? Počkat, dáme si challenge. Dáme si challenge. Budeme startovat tady od té kytky. A kde doskočíme? Budeme skákat tímhletím směrem. Po přímce. Tak, doskočili jsme tady. Což je nějak málo, ale chápu, že nějak to tu schopnost museli rozříznout. Nebo oříznout. Takže, Rucker Range je... Takže o 30% by to mělo být teďkom delší ten skok, tak sválně. No, nevím, nevím, jako... Asi jo, no, ale jako... No... Jo, takže tohle nás prakticky proti... proti stunům to je, tohleto. Takže to půjdeme vyzkoušet na Lali Farovi. A tohleto, že nám to sníží cooldown. Cooldown je teď kolik na tom? 10 sekund. Ale bude to stát 30 páry, jo. Ukaž. Jo, vidíte, cooldown už na tom není žádný. Ale stojí to 30 páry. Tak jdem to vyzkoušet na Lali Farovi. Jestli nás to vysekají z toho štunu, co on dělá.
Jo. Tak jo, ale stojí to prostě páru, no. Pára je celkem důležitá v té hře, jako chápu do PvPčka, nebo takhle by to celkem išlo. Ale i tak, no. Tak, náš oblíbený katalyzátor. Zkracuje všechny aktivní cooldowny. O 1,5 sekundy. Ale je tu ten problém, že už to nehýluje. Takže... Takže tohle... tohle nám zvyšuje rychlost pohybu na for 1 sekundu by one quarter. One quarter, to je 1/4, ne? Mám pocit, že jo, 1 sekundu. Tak to zkusíme, ne? Ale jako nevím, člověče, to je jako... Ale že se to tady ani neukazuje, ukaž, co se tu napíše. Rychlost pohybu 25%. Tyjo, tohle by nemusel být vůbec špatný skill. Když si vemete, že budete mít vlajku a teď jdem. Šup. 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 To by nemusel být vůbec špatné. Tak, co tu je dál? The Steam Conductor restores up. Takže to je to klasika, že nám to prostě nějaké ty HPčka obnoví, jo. Tak, a tohle, že bude stát méně, méně páry. Teď to stojí 20, teď to stojí 15. Ty jako musím uznat, že na ty vlajky... To může být hodně zajímavá schopnost. Jednak si obnovujete životy a jednak si zvyšujete speed. To se mi celkem páčí, to je snad první věc, co se mi tady páčí, když ten trpasík upravený je taky super. Tak, taktické dělo. A co to je? Postaví taktické dělo, které střílí speciální náboje, jasně to jsou ty koule, nebo počkat, nezměnili to nahoru. Tak. Zasažení spojenci získají 20% bonus k rychlosti pohybu na dobu 5 sekund a všichni nepřátelé v okruhu 2 metrů utrží fyzické zranění odpovídající 170. Ty navaděci, to je jakože o ničem, ale nevím, jestli to tam bylo tehda i na ty spojence. Wow, počkej, co to střílí? A jděte teď. O, a jede to každopádně rychleji. A je tu takový Počkej, třikrát? Co to je kůlou? Ne, to je rychlost pohybu. Dobře, tak to je zajímavé. Třikrát to vystřelilo dokonce. Upravili ty textury. Modré dělo má modrý proužek, zelené má zelený proužek, jak jste si všimli. A to je zajímavé, třikrát už to střelilo. V každém okamžiku může být aktivní pouze jedno taktické dělo. Není možné. Takže... Takže tohle zvyšuje rezistenci a armor o 5% na dobu 5 sekund a jde to až do pěti těch, jak by staků. Další je you can have. Takže můžeme mít dvě taktické děla najednou. A tohle to. Že nám to. Wow, tak to je celkem OP schopnost. Že nám to vlastně obnoví při zásahu 20% tyho čehokoliv. Money, rage, koncentrace. Tyjo, tak to bych chtěl vyzkoušet, protože to je hodně zajímavé. Takže dvě dělá, jo. Jo, ale aktivní může mít jenom... To je dobrý speedeček, to je hodně zajímavé tohleto. To prostě obnovuje i tu manu. Ukaž, já jsem si ani nevšiml, já jsem si tady zase hrál s těma... Jo, mana, šup, šup. A šup, 50 many navrh. Tak to je hodně kruté tohleto.
Tak to je hodně kruté. A teď si představte magovi, prostě Manutou, nebo Varovi, tyjo. Wow. Na vleku to je hodně kruté, tohle toto, to je hodně OP. Armory rezistence, dobře, bez toho by se člověk obešel. Speed jako takový, to už má to dělo v sobě. Dvě taktické, budíš. Dobrá, dobrá, tak jdeme dál. Tak, tohle jsem snad nikdy nepoužíval, možná párkrát. Takže co to dává? Vrne výbušnou kouli, která po krátkém spoždění exploduje a způsobí všem nepřátelům okruh 2,5 metru zranění ohně odpovídající až 90% tvého základního zranění. Takže... Takže tohle zvyšuje flying speed. Rychlost? Ukaž. No to je tež dobré, to jako doletí to daleko, ale flying speed. Ukaž. Bez toho. A nevím, zdá se vám, že by to házelo rychleji? A tak možná jo. Takže flying speed, jasné. Neboli rychlost letů. O 20% větší damage, kolik to teďkom dává? To nezjistím. 75%. Na kterém vyzkoušet na té kytce tady. Oh. Proč? Hm, dobrý kritiček. Co tohle? Tyjo, co kurňa, to je to z nějakého říšek. Each foe you hit with bomb. Nějakého nepřátele, kdy jak zasaneš touhle bombou, bude will travel half as fast and attack one quarter as fast. Half. Half je polovina. Will travel, takže bude mít polovinu své jakože rychlosti a útok taky se mu sníží, jestli to správně chápu. Házej to pryč. No ne, na Larifárovi to asi moc nevyzkouším. Protože ten asi moc nepůjde. Co Larifári, půjdeš? Ne, no, tak podle mě, co, jestli jsem to dobře přeložil, nebo by to mělo snižovat to. Útok a teda rychlost pohybu. Aha, ale to bych si to musel první nakliknout, já jsem to showman, tyjo. Tak jdem to zkusit ještě raz. Jo, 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 to je jak to, wow, tyjo. Vidíte to, to je jak ta meduza má. Ha? A? Tak to je bomba. To je bomba. A to doslova, tu máš. Hej, Larifári. To jak má ta meduza tu schopnost. O, tak to je pěkné. To se mi líbí. To se mi taky líbí, ale k použití to... K použití... Tyjo, na PvPčko, hej, to by bylo kruté. Tohle to a ještě ty bomby a... Wow. Uf. Jsem unešen. Takže tureta. Základní. Takže Machine Gun Turret redukuje zranění. Co způsobují asi monstra. O jednu... Quater, to bude čtvrtina. O jednu čtvrtinu na 3 sekundy. Okay, zkusím to zakliknout. Co dál? You can have dvě turety, že můžeme mít, OK. Increased machine gun turret damage. Jo, zvyšuje o jednu třetinu damage. Tak jdem si to na někom vyzkoušet. Co ty Larifári, ukáž? No, jsem vyhodil blbou bombu. Teda blbé dělo.
Hlavně nesmí mě zabít. 183 dává, jo? 183 a s tímhletím by mě zajímalo, kolik bude dostávat. Šel pryč, nebo to ještě? Ušel pryč. Tak, jestli Lari Fari. A zase blbě dělo. Koš. O, 200, 300, wow, dobré. Nesmíme ho zase zabít, Lario Fario. Ještě ho nepotřeba. Takže to je zajímavé, to je taky zvýšení damage a tohle to teda, že redukuje damage, který bychom my měli dostávat. Dobře, dejme tomu, spokojíme se s tímhletím. Raketka, klasika. Jinak raketka v tom základu taky snižuje hodnotu zbroje, ale tady máme navíc co? Zvýší se... To jde přehodit? Od kdy? S tou schopností nešlo hýbat. Kolik to má? 434. S tímhle... Dobře. Tak, co tu je dál? Zvýší rychlost raketky? Ole, tak se na to podíváme. Až. OK. Čekat, on to. Tak. Zvýší rychlost raketky, jo? Schválně. A tak jakože, nevím, maximálně na to PvPčko, protože proti monstrům bych řekl, že tam to asi je k ničemu. A tak letí rychleji, mají pravdu. Co tu máme dál? Jo, tohle je ještě se stunem. A jako ten stun bych řekl, že tam moc není důležitý, když zase... Když si vědete, že to stune 10 nepřátel třeba, s tím, že vy tam máte to dělo, no nad tímhle popřemýšlím. Stun, jasně, nad tímhle popřemýšlím. Tak a klasika, krupobytí žhavého železa. Takže snížení speedu, nebo rychlosti pohybu. Jo, pak, že tady je šance na stun. 11%. My jsme si mohli vyzkoušet. A cooldown. Teďko mi kolik? Minuta. S tímhle to bude 48 sekund. No, to jsme si moc nepomohli. Takže jdeme si vyzkoušet ten stun. Počkej, ale zase všechny je nezabiju. Dám dolů tohle. Mám bitku. Ale ať mě tady zase oni nezabijou. Tak, kde jsou síčáci? Zkusíme to na medúzi. No, tak stun se nám nepovedl. Jinak vidíte, jak ta raketka nestunuje, tak ty zrůdy prostě jdou za váma. Takže stun se nám nepovedl. Ale každopádně je to tam, no. Tak, a jako poslední jdeme na tohle. Elektrické dělo, neboli Tesla Kanon. Teda přeložené trošku, jako, chápu, ale Tesla by přece se nemusela ani překládat. Takže, create a Tesla turret that will stand for 10 sekund, takže 10 sekund to bude, two times your base damage is lightning damage to all foes. Počkej, takže to veme ze základního damageu. Já to vyzkoušet. Na kom? Počkej, radši si jsme dal tohle, ať Lario Fari ho moc nezmasíme. Jestli Lario Fari, ukáž. Oh! Oh! Co ještě?
Já to musíme být asi schovaní tady. A tak je to barevně odlišené, vidíte? To má nějaký žlutý pruh. Ale jako nevím, k čemu je to... Ale Larry mu Fary mu to nic nedělá. Počkat, zkusíme jít blíž, ale... Pojď Larry Fary. Awesome. A! Ono za chvilku umřel Larry Fary. Larry Fary, pojď! Ještě nepotřebuji, aby si umřel. Pojď, pojď, pojď! Come on, come on! Ještě kousek. Dobré, už se odplazil. Tak, co tu máme dál k té Tesle? Takže, zvyšuje to damage o 10%, OK. You can have two Tesla turret active at the same time, OK. Dvě aktivní Tesly můžeme mít. A další tu je, as long as you and your allies are in the Tesla turret, you will be immune to stunning effect. Takže, tak dlouho jak já nebo moji přátelé budou pod Teslou turetou, tak jsme imunní proti, proti stunům. Tak jdem to vyzkoušet. Jdem to vyzkoušet. Kde jsi Larry Fary? Pojď si mi stunout. Oh, awesome. Haha, vedle. To se mi líbí. To je prakticky taková super nová schopnost. A ah, to je parchant, zrovna mi dostal. Wow, to je pěkné. Co kdybychom tomu zvýšili ještě damage trochu. A hodíme to na Lario Fario. Ale jako je to... Takže počkej, dvakrát to takhle zabzučí? Jednou. Tak nevím, co to tam sraje o nějakém lightning strikeu, nebo co to tam bylo. Two times your base damage. Second and inflict two times your base damage. As lightning damage to all foes within range. Co to je kurník? That will stand for 10 second and inflict 2 times your base damage as lightning damage to all foes. Já nevím, jestli by to nemělo být větší, ale zase kdyby to bylo větší, tak by bylo, to bylo trošku OP, kdyby se mi tam všechny pod pokupolí stáhly. Tak, to byla teslička. Každopádně mám nápad. Mám nápad. Zkusíme... Dvě turety. A jdem na to. Jdem si trochu pohrát. Jo, ještě tady musím dát tohleto. Tohle ne. Tohle a tohle. Kurník. Tak. Teď jsem zvědav, co to udělá. Kde mám tu poslední? Tak. Zkusíme třeba musíme dát první šestku. Aha, oni to mají takhle ošefované. A proč mi to nejde, kurník? Jo, nám se nestačí para asi regenerovat. Já to jsem nechtěl. Co to stojí? 50 páry. Jo, tohle jsem si zapomněl dát, OK. Tak teď to zkusíme, počkáme si na paru, paru už máme, dobré. 4, 5, 6, 7, OK. Šup.
tak to je kruté, to je kruté. Mám venku všechny čtyři děla. Wow, tak to je super. Ale jako na ovládání trošku hardcore teda. A zase s ním dostat na vlajce. No ale je to zbytečnost, ale je to dobrá frářinka, jdu si to vyzkoušet ještě jednou. Vyhodíme dvě tyhle. Jo, to je kruté, to se mi líbí, to se mi líbí. No, každopádně, to by bylo, jo, ještě tady, prosím vás, tohle jsem vám chtěl ukázat u trpaslíka, tohle to, to je hodně sranda, už asi nevěděli, co mu mají dát za schopnost, nebo co tam prostě udělat. Tak mu dají tohle to, pokud se bude život takhle snou po 33%, získá zpět 40 bodů páry, automaticky postavíš mechanické dělo vpravo a vlevo od sebe, jakož i taktické dělo, elektrické dělo skakajícího trpaslíka na své pozici. Což je, tyjo, hodně debilovina, bych řekl, ale tady těm skinům a těmhle věcem se zatím asi nevyjádřuju, protože to je zbytečné. Tak jo, lidi, jsem zpátky, teď už u finálního produktu a jdem se na to kouknout. Takže, udělal jsem tady pár změn, trošku jsem popřemýšlel. Takže rychlá střela jako taková. Dal jsem tu akorát tohleto, že každý jak kdyby zásah vyregeneruje 4 steamy, 4 páry. Olejovku jsem nechal tak, jak jsem nechal, 50% je dostačující. Tohleto prakticky jediný základní útok od paslíka. Tady jsem akorát nedal něco s tou explozí v nějakém 2,5 metrovém rádiusu, což nevím, jestli to funguje nebo nefunguje. No, tady je ta heavy shot, že vystřelí ty tři malé projektily nebo kolik, a tohle, že zvyšuje damage u toho. Trpaslíka jsem vynechal, železného jsem namaxoval úplně na všechno, že se jednak pára jak kdyby obnoví, že je prodloužený účinek po každém zabití nepřítele. A poslední jsem dal, že v trpaslíkově člověk imunní proti všem negativním efektům. Tak, a tady jedna velká změna. Tuhle tu turetu jsem úplně na ty cooldowny dal pryč. Raketový skok jsem nechal tak, jak je. 10 metrů mi stačí, nepotřebuji skakat jako pičák. Ale velká změna je v tomhletom. 5 bodů jsem dal do tohohle, protože si to teď střílí 3 projektily a pokaždé se mi obnoví 20% jakože páry, plus ještě když si dám tohleto dělo, protože nevím do čeho jiného by se to narval ty 3 body, tak budu mít aktivní 2 turety a během prostě, já nevím, pár vteřin se mi to vykulaunuje. S tím katalyzátorem páry, že jo, protože tady jsem si dal, že mi to vlastně těch 5% HPček dá nahoru, s tím, že vlastně v základní schopnosti je ten 1,5 sekundový zkrácení vlastně toho cooldownu. Takže jsem zvědav na tuhle kombinaci, normálně bych si dal tuhle, ale jako já myslím, že to tímhle půjde taky, no. A ještě tady, teda, tohle jsem si nedával, to je, že se sníží rychlost těch nepřátel, tohle, že je tam možnost stunu, na to jsem se vyprdl, dal jsem si akorát tohle, že to je rychlejší cooldownované. Pak raketku, tu jsem si dal, že udělá ten stun okolo, a to hlavně z toho důvodu, že prostě když já položím dělo nebo prostě mám tam nějaké ty nepřátelé, tak potřebuju je nějak na nějakou dobu zastavit na tom místě, takže to bude stunovat. Jinak v základu to prostě tu zbroj taky tak prostě snižuje.
Akorát mě mrzí, že už se nedostalo tady na těch 5 bodů do toho turety, na tom zvýšení toho damage, prostě budu to mít teď konkrát ořezané. Ale zase cooldowny pojedu na 100% a hlavně u toho trpaslíka to bude taky plus, si myslím, protože ten potřebuje taky hodně páry a cooldown u trpaslíka je taky dost velký. Kolik je vůbec teď u trpaslíka cooldown? 2 minuty, jo, takže pořád stejné. Takže akorát tohle mě mrzí, ale s 50. levelem si to tady doplním a tím pádem si myslím, že to bude ideální kombinace. Jako ty turety mě hodně potěšily, jednak střílejí už 3 koule a jako viděli jste sami, že prostě money a všeho bude pak dostatek, no, takže respektive money, páry. Takže snad to takhle tímhletím způsobem půjde. Jako uvidíme, jestli ho nemám moc předimenzovaného na tu páru a na ten regen, ale zase bez páry tady si ani neprdne. Takže uvidíme, no. Jsem na to sám zvědavý. Jinak jste viděli teda... A pustíme si ještě testu jednu. Ta Tesla je super. To nemá chybu. Ale zase, já nevím, jaký to má deníč ta Tesla, protože když si to tak vemete, tak ten trpož je po ní schovaný, tyjo. Jako na blízku. 20%. Já nevím, jaké to dává bomby, člověče. Kdybych viděl, jaké to dává bomby, tak bych to možná ještě přehodnotil. Proti stunům. Protože když si to tak vemete, tak ono by to mohlo být možná lepší, než tady to dělo. Protože tu Teslu turetu položíte, teď máte bose, že jo. A kolem toho bose běháte a ono tomu mezi tím dává damage. Ale zase se nevylučuje, že ji můžu mít na řádku taky, že jo. Ale tak teď by mě zajímalo, co je snější. Dvě machine guny, teď ta Tesla tureta. No, ta imunita tam je moc nezajímá, jo, a hlavně když bude člověk chodit na bose, že jo. Tyjo, co je z toho teď silnější, by mě zajímalo. No nic, to, že bych to šel ještě vyzkoušet, tak to zajdem vyzkoušet ještě, aby se neřeklo. Tak jo, a jdem to vyzkoušet. Vzal jsem nějaké body odtamtud a odsamtud. Zkusíme to teda na téhle rostlince. 200. Wow! Tak počkej ty jo, ta Tesla Tureta vypadá hodně zajímavě. Tak a schválně, za jak dlouho bude... Počkat, aby to bylo napínavější, tak si sundáme i tohle. Tak, teď zkusíme dělo. Kolik? 6 vteřin, že? A když to dáme teďkom tu Teslu... To bylo 5, tak ta Tesla je na tom hůř. Ale je fakt super, že to je takový distance. Ta Tesla je na tom hůř, no. A to tady mám zvýšený damage, a i tady mám zvýšený damage. Ale prostě ta tureta je na tom lépe, no. Tak nic, turetu si tady dáme, Teslu vyškrtneme a zbytek si dám do trpaslíka. Ale jako...
hodně zajímavé, ještě imunitu v tom člověk má. A ty děla jdou na bose taky házet, že jo, to hodíte a pak kolem mě obíháte. To by vyšlo tak na stejno, i když pod tou Teslou by to bylo asi takové pohodlnější, no. Že byste nemuseli, že vlastně nemusíte mířit, že jo, to hodíte a jenom běháte. Dobrá, tak to je moje současné nastavení, zkusíme teda tady tyhle děla, vyměníme to místo těhle. Já si myslím, že to možná vyjde lépe. I když každou sekundu, to je 2 sekundy, pára stojí 20, no, a zkusím to, popřemýšlím ještě nad tím, ale takhle by to bylo asi nejvýhodnější. Dobrá, tak já se s váma loučím, doufám, že se vám tohle videjko líbilo, poděkujte Drevovi, možná bych ji natočil z Rangera a Maga, ale jak říkám, tady o tom vím prd, o Rangerovi a Magovi, takže bych vám maximálně ukázal ty skilly, co vás tam čeká, co vás nemine a tyhle ty věci. Tak jo, mějte se hezky a ahoj.